Prosím tě, řekni nějaký zážitek na mě, nebo co? Tondo, no tak několik věcí jsem tam vynechal dneska. Jednak to bylo už trošičku dlouhé, byla tam trochu zima, ozývalo mě. Tak dvě příhody, které v podstatě vyprávěli o horňáctví a o nás kamarádech, tam jsem vynechal. Ta první byla, jak se tě ptal, jak ty se, když jsi došel zeptat, jaké jí se píše ve slově Rakusy, a on ti říkal, Tondo, vyhýbaj se slovám s I. Já to vím, já jsem prečetel do půlky román Hoši a Dýka. Tak to bylo první. A po druhé, to byl ten náš program o tom guidování a zpovídání. To bylo u koho si na dvoře. A ten pořad potom už tak stěžkl, protože my jsme neměli žádnou zkoušku a podobně, že Franta Chovanec tehdy usnul při něm. A Jarin, člověče, já nevím, jak to napadlo, tato geniální improvizace, utrhl tam sedmý krásku a šel s ním přes celé to jeviště a dával ti sedmý krásku. A ty se na něho poradil, co mě to dáváš? A on říkal, abys tak dlouho nekecal a můžeš jít třeba Ardo, dibidiš a vezni si k tému scénár. A ty jsi teď pomalu odcházel, on teďka jako, a ty jsi odcházel trošku naštvaně a podobně, a on zase zahlaholil na celé to publikum. Vrba je jak měsíček, vychází a zachází. Ale potom nás na konci toho pořadu nádherně pochválil, jak to uměl jenom on. Byli jste prenádherní. Byl to prenádherný člověk. Tak děkuju, Pavel, děkuju. To jsem tam chtěl natáž, by to věřit si. Tak už by to bylo moc asi. Ale už by to bylo moc. Bylo to ale trošku jako osobní, ale já jsem to tam chtěl udělat tak, aby se na něho nespomínalo jenom se smutkem, ale jako i trošku z veselosti, jako protože on vždycky říkal, ať žije život, že já v tom, o tom dospí nežije. Dospí nežije, takže Pavel, jestli bych umřel, tak už si to já objednávám do prečku, aby si tam řekl nějakou reč. Pisatelem nekrologu, jako, hoši, napište si to sami, já vám to budu jenom korigovat, jako, jo, prosím vás. Děkuji, děkuji. Ale ty jsi nejšikovnější, takže díky.